zkušenosti z letectví, tak říkal samozřejmě. Výrobek tak nějak zlepšujeme. Často se mi lidé ptají, co na těch hodnotičních balonech ještě možná vylepšovat. Já říkám pořád něco. No a zejména jsme dosáhli úspěchu také, že jsme pomáhali kolegovi Petrovi nebo Alešovi Kytičkovi. A já jsem další štěstí bylo to, že jsme se spojili s Balonklubem Praha, který vzniknul už v roce 1965, letos mimochodem má 60. výročí z toho založení. Tím, že jsem tam vstoupil, tak oni už létali plynovými balóny, které si stavěli sami. A v roce 78 se přivezl do Československa první horkovzdušný balón z Anglie, firmy Cameron. A já jsem měl to štěstí, že jsem byl prvním žákem Vratislava Hlavatého, to byl pilot plynových balónů, který se první přeškolil na horkovzdušné a jalouce, tak nás tam vítali množství lidí, kteří se běhli z celého širokého okolí. Než to teď je tomu trošku naopak, protože přece jenom těch balonů je hodně a v okamžiku, když budete přistávat a startovat na jednom místě, tak ty lidé, kteří tam mají tu louku, tak jsou z toho nervózní, protože se používají velké balony, pasažerské, kde je 15-20 lidí. Samozřejmě tam je 15-20 vozidel doprovodu a s tímhle jsou problémy, protože majitel pole není šťastný, tak to řeknu. Tak pevně věříme, že dnes najdete buď šťastného majitele pole, který minimálně více než 60 balónů, nemám úplně přesnou informaci, kolik se jich dnes dokáže k nebesům nad Hradec Králové vznést. Do startu nám zbývá zhruba 10 minut a většina z těch, kteří byli účastní toho českého rekordu, dnes tedy se svými balóny nad vašimi hlavami odstartuje. Budete svědky velmi unikátního startické letecké razítko a odtud teprve poputuje ke svým adresátům. Těch zásilek bylo na hlavní poštu doručeno celkem 1568. Všechny jsou zapečetěny ve speciálním poštovním pytli. Teď už jsou 100% součástí výbavy červeného balónu Královna a fotografie. Minimálně 6 desítek horkovzdušných balónů, které se už za chvíli vznesou. Kromě toho, že se dnes večer ještě dozvíme, kam se podařilo, první balón ve vzduchu je a další, dokonce 2 a další budou následovat. Přejeme si 800. výročí první písemné zmínky o městě. Tento počin přinesl českému balonářství také zápis do České knihy rekordů, kdy ve středu při letu se vzneslo nad hradecké nebe celkem 81 balónů z 10 zemí. Kromě České republiky to bylo Maďarsko, Německo, Litva, Chorvatsko, Nizozemí, Polsko, také Rumunsko a dokonce i Velká Británie. Zatímco máváte na pozdrav, dovolte mi ještě poděkovat partnerům akce. Generálním partnerem je statutární město Hradec Králové a oslavy HK 800. Balónovými partnery jsou Hebbalona.cz a Donebes.cz. Partnery Fiesty jsou Královéhradecký kraj, města Nové Město nad Metují a Česká Skalice, společnost DLNK Systems, Kudy.cz, dopravní značení Náchod, tiskárna Integraf, Takovský pivovar, Profi Group, Aquaservice a autoslužby HK. A pak také desítky dobrovolníků, kteří pomáhali a pomáhají při organizaci letošního unikátního fiestového setkání více než 8 desítek balónů v Hradci Králové. Tak teď už se, dámy a pánové, jenom kochejte. Dáme 4-5 na jednou. Tak, a teď jsme
litru. Německý balón dokonce tady je, ten šedý. Jo no, a sporit. A dáme to asi točit z letadla. Ale tady ještě bylo málo lidí, který prolítalo letadlo malý. Celý vyšala, tady ten šedý je německý. Tak ale sakryš. Oni musí jít za nima, no, kdyby se to stalo, takže jim pomůžou. Já to protože, že to není jako letadlo, že se ti to nevrátí. Ale dáme sem. Úplně dopředu. Ale letí zhruba tak hodinu. Je to drahý. To je stín, ty vole, dík. Chceš celý balon jenom pro sebe, jako je...